Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál DN 116 se věnuje řešení rovnic pomocí substituce. Příklad první. Řešte rovnici x na čtvrtou minus 11x na druhou plus 18 se rovná 0. Daná rovnice je čtvrtého stupně, přičemž chybí členy obsahující první a třetí mocninu neznámé. Zavedeme substituci, to znamená nahradíme druhou mocninu neznámé novou neznámou, například y, a tím dostaneme rovnici kvadratickou. X na čtvrtou můžeme napsat jako x na druhou to celé na druhou a po zavedení nové neznámé máme y na druhou minus 11, místo x na druhou píšeme y plus 18 rovná se 0. Kvadratický trojčlen na levé straně rovnice rozložíme na součin kořenových činitelů y minus 2 krát y minus 9. Řešením této rovnice jsou čísla 2 a 9. Nyní se vrátíme k zavedené substituci. Místo y píšeme x na druhou, rovná se 2, odtud x je rovno plus minus odmocnina ze 2. Pro druhé řešení y dostaneme x na druhou se rovná 9, to znamená x je rovno plus minus 3. Zadaná rovnice má tedy čtyři řešení, minus 3, minus odmocnina ze 2, odmocnina ze 2 a 3. Příklad druhý, řešte rovnici, 5 krát závorka, 2x plus 3 lomeno x, minus 2 uzavřít závorku, rovná se zlomek 2x plus 3 lomeno x minus 4. Zlomky v této rovnici mají smysl, jestliže x je různé od nuly. Zlomek 2x plus 3 lomeno x se v této rovnici opakuje, proto ho nahradíme novou neznámou, například y. Tím dostaneme rovnici 5 krát závorka, místo zlomku píšeme novou neznámou y, minus 2 rovná se, místo zlomku píšeme neznámou y, minus 4. 5 krát y je 5y, 5 krát minus 2 je minus 10, rovná se y, minus 4. 4y je tedy rovno 6 a y je rovno 6 čtvrtinám, což jsou 3 poloviny. Nyní se vrátíme zpátky k substituci, to znamená místo y píšeme zlomek 2x plus 3 lomeno x se rovná 3 polovinám. Odstraníme zlomky a dostaneme 4x plus 6 se rovná 3x, x je rovno minus 6. Číslo minus 6 vyhovuje podmínkám a proto je kořenem dané rovnice. Příklad třetí, řešte rovnici. Odmocnina z výrazu x na druhou minus 9 se rovná 6 minus zlomek 5 lomeno odmocnina z výrazu x na druhou minus 9. Aby měly výrazy pod odmocninou smysl, musí být výraz x na druhou minus 9 větší nebo roven 0. Zároveň však nesmí být ve jmenovateli 0, proto výraz x na druhou minus 9 musí být větší než 0. Této nerovnici vyhovují čísla ležící v otevřeném intervalu minus nekonečno minus 3 nebo v otevřeném intervalu 3 nekonečno. Nyní přejdeme k řešení rovnice. Výraz odmocnina z x na druhou minus 9 nahradíme novou neznámou y a dostaneme rovnici. Y se rovná 6 minus 5 lomeno y. Odstraníme zlomky, to znamená celou rovnici vynásobíme výrazem y a dostaneme
y na druhou rovná se 6y minus 5. Máme tedy kvadratickou rovnici y na druhou minus 6y plus 5 rovná se 0. Kvadratický trojčlen na levé straně rovnice rozložíme na součin kořenových činitelů y minus 1 krát y minus 5. Řešením této rovnice jsou čísla 1 a 5. Nyní se vrátíme zpátky k substituci. Místo y píšeme odmocnina z x na druhou minus 9 se rovná 1. Celou rovnici umocníme na druhou a dostaneme x na druhou minus 9 se rovná 1. X na druhou je tedy rovno 10 a x je rovno plus minus odmocnina z 10. Pro druhé řešení y máme rovnici odmocnina z x na druhou minus 9 se rovná 5. Opět umocníme na druhou a dostaneme x na druhou minus 9 se rovná 25. X na druhou je 36, to znamená řešením této rovnice jsou čísla plus minus 6. Všechny čtyři kořeny vyhovují podmínkám, ale protože jsme umocňovali na druhou, což není ekvivalentní úprava, musíme provést zkoušku. Nejdříve provedeme najednou zkoušku pro čísla plus minus 6. Pro levou stranu dostaneme odmocnina plus minus 6 na druhou minus 9 rovná se plus minus 6 na druhou je 36, minus 9 je 25, odmocnina z 25 je 5. Pro pravou stranu dostaneme 6 minus 5 lomeno odmocnina z plus minus 6 na druhou minus 9, což se rovná 6 minus 5 lomeno plus minus 6 na druhou je 36, minus 9 je 25. Odmocnina z 25 je 5, 5 lomeno 5 je 1. Máme tedy 6 minus 1, což je 5. Levá strana se tedy rovná pravé straně. Nyní provedeme zkoušku pro čísla plus minus odmocnina z 10. Pro levou stranu rovnice dostaneme odmocnina z výrazu plus minus odmocnina z 10 to celé na druhou, minus 9 se rovná plus minus odmocnina z 10 na druhou je 10, 10 minus 9 je 1, odmocnina z 1 je 1. Pro pravou stranu dostaneme 6 minus 5 lomeno 1 je 5, máme tedy 6 minus 5 se rovná 1. Opět se levá strana rovná straně pravé. Daná rovnice má tedy 4 kořeny, a to čísla minus 6, minus odmocnina z 10, odmocnina z 10 a 6.